Tak výborně, že řekli jsme si, že do toho půjdeme naplno, co jsme udělali a první třetí moment se nám podařilo dát rychlý gól a díky tomu se to vyvíjelo, jak se vyvíjel celý zápas. Trenér nám řekl, že jdeme toho naplno, hlavně jsme si to řekli všichni, i když je to 7. místo. A chtěli jsme ukázat, že ten hokej rád umíme a tím pádem jsme chtěli hned od začátku. Ta kombinace vyšla, chytli jsme se a je to perfektní. Nezaskočilo, my jsme s tím počítali, sice na začátku moc nešli, ale pak tu druhou třetinu jsme přesně počítali s tím, že půjdou a to prostě k hokeji patří tady, první tělo, pak půlka, s tím jsme počítali a je to úplně jedno, o jaký místo se hraje. No tak určitě ne, ale bohužel se stalo a popadám se s tím, s tou B skupinou a já věřím tomu, že se zase vrátíme do elitní skupiny, ale prostě s tím už nic neuděláme, ale jdeme se dva dál. Já s dnešním výkonem jsem spokojený, myslím si, že i hráči ostatní jsou spokojení. Jenom škoda, že to bylo bohužel, že se hrálo o 7. místo. Řekli jsme si, že do toho půjdeme naplno, že i když jsme bohužel sestoupili, takže tenhle ten turnaj dohrajeme tak, aby jsme se nemuseli za to úplně stydět. Já nevím, jestli opravdu umíme hrát jenom když v uvozovkách o nic nejde. První zápas jsme s nimi hráli sotva 2-1, dneska jsme tam přestříleli 23 na střelu, nebo kolik to skončilo. Určitě jsme už v kabině měli takovou tu lepší náladu, ale trenér nám říkal jakoby nepovolevovat. Oni přidali, zvětšili důraz na tělo, bylo to znát, že pak vlastně už s nás k ničemu moc nepouštěli. A ještě se jí podařilo využít jednu přesilovku, ale stále jsme. Mně se dneska povedl, opravdu mě vycházelo snad téměř všechno, co jsem potřeboval, co jsem chtěl. Jedna akce mě tam nevyšla s Mikeym, ale jinak dneska to tam padalo parada. No, to určitě nepřebije ta nálada, tak jo, zavinili jsme si to sami, nikdo jiný to za nás nebo nehraje. Jsme poučení, doufejme z chyb a za dva roky budeme bojovat, aby jsme se sem vrátili naspátek. No, jako vyhráli jsme myslím, určitě Kladně, když to byl už ten zápas takový ty útěky, ale bohužel to je sport, nebo to dopadne tak, jak to dopadne. Chtěli jsme ukázali, že ten hokej hrát umíme, že ten zápas s tím Německem prostě se nám jenom nepovedl. Takže jsme zkusili hned od začátku, povedlo se to dát hlavně goly, aby jsme to jenom dohráli. No, to mě to nepřišlo, já jsem si chtěl zahrát prostě dobré poslední zápas na šampionátu. Já už ve svém věku je možný, že taky třeba poslední můj zápas vůbec za reprezentaci, takže nevím, ještě skončila sezóna další, uvidím, když se budu rozhodovat, jestli zůstanu. No, určitě zlepší, každý vítězství zlepší náladu, ale ten smutek za tím vyřazením to prostě nepokryje.